Takže čau, tady je Vertes. A tady je Hameč.cz. Tak. Ohňostroj. Jsme playboyové. A my jsme tady začátečníci na YouTubeku, že jo? Jo. Hej, sorry za ty střihy furt. Jo. Ale takže, co budeme natáčet? Budou to vlogy a to. A hlavně challenge. Ano, teďka tady máme challenge, kdo sní jako první tady ten banán. Hej, jako je to fakt hnusný, když to musíš jíst jako narychlo, jo. Takže jdem na to. Jdem na to. Počítáš se a ten, kdo to rychleji rozbalí, nebo co mám to. Furt tady je ještě ten smrad, vole. Takže 3, 2, 1. Už jak to vypadá, já vedu. No. Já zapohrávám. Chceš playboy? Jo? Jo. Já jsem se nechal podat. Bylo chválně. Takže já to jdu teda vybrit. Je debil. Dělej poslední, vole. No, vyhodíš třeba tě. To je. A to je pro školy, ty hajzle. No. Došel to, vole. Tak nic. Tak. A tady při tím videu my jsme se vám chtěli představit. Jsme začátečníci. Tak a co teďka? Hej? No takže Takže prostě jsme začátečníci a budeme se jako snažit pro vás udělat cokoliv. Pište dolů do komentářů. ne tady, ale tam jo. Tady. Takže, co byste chtěli, aby jsme natočili? A smějte se nám, jsme sice malí, jo, ale jako bude dobří, že jo. Takže nabídce jako hry na počál jsou World of Tanks, War Thunder a Minecraft. No a pak si ještě něco stáhneme, jako řekněte si, to je jedno. Řekněte si, to je jedno. A pište teda dolů, komentujte, A lajkujte, sdílejte. To je stejný. Teda nezdílejte, prostě dávejte odběry Ano, a tak. doufám, že nedáváte dislike. Jestli dáte dislike, tak mě prostě napište, teda nám, proč ho chcete dát, protože prostě, aby jsme mohli něco zlepšit nebo tak něco. To je debil prostě. Tak, doufám, že se vám video líbilo a čau! Čauky! Mňauky.